Dámy a pánové, vážení přátelé, dnes bude tady naším hostem velice zajímavý muž, jeden z renomovaných plzeňských lékařů. A zdálo by se, že ten dnešní rozhovor bude o takových vážných medicínských tématech, ale představte si, že to bude o lásce a o vášni. Je to tak? Aleši Kroužecký, víš, na co narážím? Ahoj. Ano, jistě. Ahoj, ahoj Michale, děkuju za pozvání. No to jsi to uvedl krásně, trošku si mě tím zaskočil, ale uvedl jsi to krásně a vím, na co narážíš. Narážíš na to, že jsem uvedl v jednom z rozhovorů, že jsem ve svém povolání spojil lásku k medicíně s vášní ke sportu. No, takže přesně tak. Skutečně je to to asi, co to správně definuje, to moje zaměstnání. Já jsem se na tebe připravil. Děkuju. Dneska to bude grilovačka. No, tak snad to nebude těžší než na závodech. No přesně, já jsem si právě říkal, že ty máš ten trénink, že ty jsi vytrvalec a lecos vydržíš, takže začnu tady tím bonmotem, který jsem si o tobě dohledal. A mně se to hrozně líbilo právě to spojení, které ale u tebe nebylo vždycky vlastně pravidlem, protože další věc, kterou jsem si o tobě našel, je ta, že ta vášeň pro sport, ta se vlastně v tobě probouzela docela dlouhou dobu. A že až někdy kolem 34. roku života jsi si řekl, že takhle to dál nejde, že by to tvoje tělo chátralo příliš a že musíš trošku jinak pohnout s tou svojí životní cestou. A teprve tehdy jsi se začal věnovat tomu sportu takhle natvrdo, jako to vlastně probíhá až doteď, viď? No je to tak, no, tak zase není to tak, že bych od mládí nesportoval. V podstatě sportoval jsem, řekl bych, od relativně útlého věku. Nicméně v tu dobu toho talentu jsem evidentně moc nepobral na sport a ukázalo se, že spíš tak jako je lepší, abych ten sport dělal jako zábavu, než nějak zásadně výkonnostně. Ale několik let jsem hrál tenis, pak jsem hrál několik let stolní tenis, a potom v takovém tom dospívání nebo řekněme teenagerském věku mi učarovaly činky, takže jsem několik let i dělal kulturistiku. Teď na to dnes, dnes nevypadám. Tak... Kde to je? Ty jsi to dneska spouknul před vysíláním? Spouknul jsem jako oproti té době asi 20 kilogramů nebo víc možná ještě než 20 kilogramů tělesné hmotnosti postupně potom. Čili jednu dobu skutečně jsem byl v úvozovkách nadějný kulturista. No a potom přišla vysoká škola, na té jsem ještě nějakou dobu se věnoval posilování, ale pak už jednoznačně převládly povinnosti, nástup do povolání, čili spousta práce spojená s povoláním, spousta stresu spojeného s povoláním, rodina a tak dále. Takže v tu dobu jsem ten sport vytěsnil a upozadil a dokonce se musím přiznat, že jsem nežil úplně zdravý život, jsem dokonce i kouřil, což jsem se bohužel naučil na vysoké škole a kouřil jsem řadu let. No a skutečně po, řekněme, 10 letech nebo v nějakých 8-10 letech takového trošku darebného života vůči mému tělu, to znamená hodně práce, i tyhle věci, které jsem zmínil, tak jsem si uvědomil, že to tělo skutečně není v dobrém stavu a že to takhle asi dál nepůjde. Takže jsem se rozhodl to radikálně změnit a rozhodl jsem se, že se vrátím ke sportu a vlastně jsem zapomněl říct, že v mládí jsem taky asi 2 roky jezdil na kole, tak jsem si řekl, dobře, tak to bude asi pro mě nejsnažší cesta, vrátím se na kolo. No a koupil jsem si tehdy kolo a prvním největším výkonem bylo, že jsem objel naší ves, kde bydlím a měl jsem toho, jak se říká, plné zuby. Ale to mě tehdy utvrdilo, jo, s tím musím něco skutečně udělat, no a nakonec ta vášeň se ve mně rozdmýchala natolik, že to změnilo můj život, že mě to vlastně odvedlo od vnitřního lékařství a jeho podoboru, kterým jsem se roky věnoval a nakonec mě to přivedlo k tomu, že vlastně směšuju ve svém povolání právě to lékařství a sport a věnuju se sportovní medicíně a tělovýchovnému lékařství a nástrojům, jak zlepšit kvalitu našeho života a jak pokud možno ten život udělat lepším v tom, abychom byli zdravější a pokud možno i déle žili. To jsem asi měl objasnit na začátku, Aleši, že ty jsi původně internista, ano. Nefrolog a taky specialista intenzivní medicíny. Ano. A dneska vedeš na lékařské fakultě Ústav sportovní medicíny a aktivního zdraví. A to je přesně to, čemu jsem se chtěl věnovat, protože to je asi čím dál tím větší téma, aby jsme se aktivně starali o svoje zdraví.
Říkáš to naprosto přesně. To byl i důvod, proč my jsme v tomto směru změnili název našeho ústavu. Náš mm-hmm. ústav se ne vždy tak jmenoval, ale když jsem vstoupil do jeho vedení, tak jsme se domluvili s naší lékařskou fakultou, nebo navrhnul jsem, že bychom měli ústav právě přejmenovat, abychom více vystihli to, co bychom chtěli dělat. A jedna věc je ta sportovní medicína, nebo řekněme pohybová medicína, ale druhá věc je ten aktivní přístup k vlastnímu zdraví. Přesně tak. To, že bychom se každý z nás měli postarat o to, aby to naše zdraví bylo co nejlepší a že ne vždy to někdo za nás cizí udělá. Tak to je asi docela přístup úplně ne nejlepší. Myslet si, že to někdo zařídí za nás, že lékaři, starejte se, tady v něm máte, viď? Přesně tak. Jako asi řekněme desítky let tento přístup v té společnosti spíše dominoval, ale dnes si skutečně začínáme všichni uvědomovat, že to zdraví je to nejvzácnější, co máme, a že to, co do něj sami vložíme, tak se nám vrátí v tom dobrém i v tom zlém, a že máme řadu prostředků, co sami pro sebe můžeme v tomhle směru udělat. Čili jednoznačně je to na nás. Tak a to si úplně přesně otevřel to téma, které bych chtěl od tebe dneska slyšet. Jak ty lidi teda mají k tomu svýmu zdraví přistoupit? Co by si radil člověku, jako jsem já, když vezmeme teda, necháme mimo vozík, ale řekněme, že jsem člověk, kterému se blíží 50 a začínám cítit na sobě různé neduhy a chtěl bych teď začít. Ale když začnu běhat, tak mi začnou bolet klouby, když začnu plavat, tak se asi utopím, protože už to nezvládnu a tak dále. Tak jak bych měl postupovat? Rozumím, no, tak samozřejmě těch směrů, které je vhodné upravit, je víc. Určitě řada z nás si může sáhnout do svědomí v tom, jak moc jsou málo, nebo jak málo jsou fyzicky aktivní. Mm. Čili tohle je určitě jedna oblast, do které třeba se podívat a říct si, hýbu se dostatečně, co můžu udělat pro to, abych se hýbal víc, protože my vlastně dnes víme, že neexistuje horní hranice pro dostatek pohybu. Vždycky, když se budu pohybovat víc a víc dbát na to svoji fyzickou zátěž, tak ten benefit z toho bude větší a větší. No, čili nikdo z nás prakticky, kromě výjimek, kteří jedou už nějakou úplnou hranici lidských možností, nemůže říct, že by třeba proto nemohl i v rámci toho pohybu udělat víc. Samozřejmě je třeba do toho zapojit vždycky rozum. To znamená, jak jsi zmínil, máme nějakou startovní čáru, od které bychom měli začít, a určitě nemůžeme začít tím, že se rozhodnu jeden týden, druhý týden poběžím maraton. To bych tomu zdraví skutečně neprospěl. Jasně. Čili ta cesta musí být nějakým způsobem rozumně vytyčená, nesmí být příliš ambiciózní, ale na druhou stranu furt bych měl postupovat dopředu. Furt bych ten cíl nějaký měl vidět. A pokud si nejsem jistý, tak se i poradit s odborníky. Když si nejsem jistý, jestli ten pohyb je vhodný pro můj zdravotní stav, tak je vždycky dobré oslovit svého lékaře, svého praktického lékaře, který mě zná, eventuálně tělovýchovného lékaře, a nějakým způsobem si tu cestu nakreslit dopředu. A pro většinu lidí z nás dneska platí, že ten sport neděláme kvůli výsledkům závodním. To může být taká ten motivátor trošku jenom, aby nás udržel na trati, ale pro většinu z nás by mělo platit, že to děláme, protože to děláme rádi a protože máme na mysli to své zdraví. Čili to je oblast toho pohybu, ale to samozřejmě není jediná, co pro to tělo můžeme udělat. My můžeme významně změnit svou stravu, můžeme změnit své návyky stran pití alkoholu, stran kouření, stran užívání i dalších látek, i třeba některých léků, které jsou nadbytečné. A můžeme změnit i to, jak spíme, jak relaxujeme. Čili těch možností je celá spousta. Určitě, kdo má zájem, tak si tu cestu tím směrem správným najde. No, to máš určitě pravdu. A celou dobu o tom tady přemýšlím, že ty cesty, o kterých jsi mluvil, tak jsou plus minus, dejme tomu, známé, ale spousta lidí tohle to ví, ale přesto to nedělá, protože ne každý je takový vytrvalec jako ty. Mm-hmm. Jo, čili jak by si ty lidi vlastně namotivoval k tomu, aby dokázali tohle to udržet, protože dobrý předsevzetí známe
pardon všichni, ale pak zase se s ním setkáme za rok na Silvestra s dalším dobrým předsevzetím a mezi tím to nějak jako zahaprovalo. No tak já myslím, že první věc, kterou nesmíme udělat, je ty lidi odradit od toho jejich rozhodnutí. To znamená naložit jim hned od začátku třeba úkoly, které pro ně můžou vypadat nesplnitelně nebo příliš ambiciozně. Čili já, když přednáším našim studentům tohle téma, tak jim vždycky říkám, že vy musíte tomu pacientovi vysvětlit, že každý pohyb se počítá, že to není jenom o tom, zdali každý den budete běhat a jestli uběhnete nebo neuběhnete maraton. Vždycky ten pohyb vlastně nemusí být sport, to může být i práce na zahrádce, to může být procházka se psem. A jak říkám, skutečně každý pohyb se počítá. My dnes víme, zrovna nedávno vyšla krásná studie, na kterou jsem upozorňoval v našem časopisu naší lékařské fakulty, která ukazuje velký prospěch schůze. To je samozřejmě věc, kterou víme dávno. Takže kdo schůzuje, tak ten je na tom. Ty jsou na tom spíš hůř, protože tam sedí na té schůzi. Nicméně chůze jako taková je pro každého z nás tím nejpřirozenějším pohybem. Jo. A vždycky Světová zdravotnická organizace říkala, musíte denně udělat 10 000 kroků. No já nevím, kdo si to z našich posluchačů někdy zkusil delší dobu udržet 10 000 kroků denně, ale to je skutečně ambiciózní cíl a pro většinu z nás by uvedl ve frustraci, že to nejsme schopni realizovat. Ale ta studie, na kterou jsem narážel, hovoří o tom, že stačí i méně kroků k tomu, abychom už pozorovali benefit pro naše zdraví. A dokonce u lidí, kteří jsou starší 60 let, je to více než 3000 kroků za den, což už zdaleka není tak hrozné. Mm-hmm. A pro lidi, kteří jsou mladší 60 let, je to 5000 kroků za den. Tím nechci říct, že těch 10 000 by nebylo lepších. Jasně. Ale chci tím říct, že když někomu rovnou nastavíme 10 000, tak to většina lidí vzdá, že řekne, to pro mě není možné. A není to takové to buď a nebo. Buď dáš 10 000 a bude to dobrý, a nebo dáš méně než 10 000, a nebude z toho nic, tak to není. Prostě každý pohyb se počítá. Čili to je to důležitý pro ten začátek, abychom s těmi svými klienty, pacienty takhle komunikovali a poradit jim takové i ty drobné triky, jak v tom běžném životě se zařadit ten pohyb do toho svého života, aniž bychom si toho vlastně všimli. Můžeme vyjít schody v práci, nemusíme použít výtah, můžeme zaparkovat auto dále od svého pracoviště a tak dále, a tak dále. Jo? Čili toho, co můžeme udělat, aniž by nás to moc bolelo, je poměrně dost. A je kam se obrátit, když by třeba někdo nás poslouchal a rozhodnul se, že chce jít tohletou cestou a spojit spoustu těch věcí, o kterých jsi mluvil. Je někdo, kdo mu poradí? Určitě tak jednak jsem už, řekl bych, v našem prostoru nachází celá řada trenérů, kteří jsou v tomto směru vyškoleni a dobře vyškoleni. Samozřejmě vždycky bych si měl vybrat, jestli si vyberu někoho, kdo je vyškolen na Instagramu a někdo, kdo je skutečně formálně vyškolený, například třeba právě studiem medicíny nebo na fakultě tělesné výchovy a sportu a na podobných školách. Samozřejmě, když by si někdo nebyl jistý, jak jsem říkal, v kontextu třeba toho svého zdraví, jestli ta sportovní zátěž je pro něj adekvátní, tak samozřejmě může přijít i k nám na ústav, kde spíš vlastně provádíme zdravotní prohlídky sportovcům s ohledem na to, jestli jim dáme na ten rok takzvaný techničák, který, že mohou se zúčastnit té závodní aktivity. Ale když někdo přijde, kdo i nezávodí a bude po nás žádat, prosím vás, prověřte mě, jestli ten sport snesu a kolik ho snesu a jak ho snesu a jak nastavit tu svoji sportovní aktivitu, eventuálně jak změnit svůj příjem stravy, tak jsme ochotně a rádi mu poradíme a pomůžeme, co bude v našich silách. Tak to už se pomaličku dostáváme k té druhé stránce, té tvé profesionální věci, a to je starost o tu špičku, o ty profesionální sportovce, kteří jsou úplně na té hraně těch fyzických možností. Co to vlastně dneska obnáší? Co umíte pro tyhle ty lidi udělat? My pro ně můžeme udělat celou řadu věcí, které jednak zohledňují jejich zdraví. To znamená, tak už jsem tady naťuknul, my musíme nejdříve posoudit, zda jsou dost zdraví na to, aby tu extrémní zátěž toho třeba i profesionálního sportu snesli. No a potom s řadou z těch sportovců spolupracujeme,
a pomáhám jim určovat, jak by měli trénovat dál. Mm-hmm. S některými jsem spolupracoval i vysloveně z pohledu trenérského. Tam v tomhle směru jsem zaměřen na silniční nebo obecně na cyklistiku. Ale my spolupracujeme i s běžci a triatlonisty. Víc jsme tedy zaměřeni na ty vytrvalecké sporty, ale u těchto sportovců my můžeme změřit jejich aktuální výkonnost, tím ji porovnat s ostatními sportovci. Když toho sportovce vidíme opakovaně u nás v zátěžové laboratoři, tak můžeme vidět, jak se ta jeho výkonnost zlepšuje, či eventuálně i zhoršuje, kde má slabé stránky svého výkonu, kde má silné stránky výkonu. A to je strašně důležitá informace pro toho sportovce, eventuálně pro jeho trenéra, protože ví, na co se zaměřit. Takže ty jsi vlastně ten, kdo Romanovi Krojcigrovi řekl, jak to má dělat. No, tak Roman Krojcigr už samozřejmě byl obrovský profesionál a tam to bylo, to tomu člověku není úplně co radit. Samozřejmě domlouvali jsme se na tom, jakou bude mít například strukturu tréninku, aby ta jeho výkonnost byla co nejlepší. Ale to bych si vůbec netroufl říct, že Romanovi můžu já nějak zásadně radit. Nicméně, já myslím, že minimálně pro mě ta spolupráce dvouletá s ním byla velmi zajímavá, protože si nahlídnete do té kuchyně toho profesionála opravdu zblízka a uvědomujete si, jak je to skutečně nesmírně náročný sport. A zrovna Roman Krojcigr je profesionál par excellence. Já jsem si samozřejmě dělal trošku legraci, to je jasná věc, ale přeci na mě zajímá třeba v jakých ohledech a o jaká malá procentička, kde jste se byli schopni s Romanem třeba posunout nebo s Ondrou Cinkem, víš, kde jako jste našli třeba ten prostor, jo, jestli se skutečně podařilo ty lidi posunout, byť o ten krůček dál. No, ono, s těmi profesionály je to zrovna nesmírně těžký, protože obvykle dostáváte do ruky nebo spolupracujete s lidmi, kteří se pohybují na téměř vrcholu své výkonnosti. Takže často... tak určitě nemůžete očekávat, nebo nesmí být člověk tak ambiciozní, že z člověka, který je takhle špičkově výkonný, uděláte někoho, kdo bude třeba o několik kategorií výš. To je jasný. Ale snažili jsme se vždycky třeba u Romana reagovat na ten jeho aktuální stav. Samozřejmě v průběhu té sezóny reagujete, jaké má závody, na jeho zdravotní stav reagujete, jaká je část sezóny. Čili v podstatě jedná se o prakticky denní spolupráci a denní plánování jeho tréninkového procesu. No a já doufám, že trošku jsme mu snad pomohli, nebo jsem mu snad pomohl. Samozřejmě my jsme se setkali už na konci jeho kariéry. Teď už je z Romana sportovní ředitel. Třeba si mu pomohl prodloužit tu kariéru. No, já doufám, že třeba aspoň o chličku, ano, a učili jsme se od sebe navzájem a já jsem se od něj hodně naučil. To chápu. Toho jsem si moc vážil. Aleši, na začátku jsme mluvili o tom, že v nějakých třeba 34 letech si začal takhle aktivně se věnovat sportu a dovedl si to docela do extrému. Co jsem slyšel od lidí, co se zabývají cyklistikou, tak o tobě mluví jako o jednom z největších bulldogů. Tak si říkám, jestli to třeba není jakoby z extrému do extrému, jo? Že ten extrém asi není úplně to, co by si jako lékař mohl obhájit, nebo jo? Tak určitě máš pravdu, ta definice, že patřím k velkým bulldogům, ta asi tak jako platí. Já jsem to měl vždycky tak, že vždycky, když jsem něco dělal, tak jsem to dělal naplno. To chápu. A možná až někdy třeba i ve svůj neprospěch, to je třeba říct. Ale tak jako nemyslím si, že v mém případě ještě překračuju, řekněme, v tom, co dnes ještě jak sám trénuji, že překračuji nějakou vysloveně hranici, která by mne ohrožovala. Naopak mám pocit, že furt mě to udržuje jako v dobré kondici. Ale jistě určitě můžeme i v rámci sportu skutečně to tělo vystavit významnému nebezpečí a i sport nemusí být vždycky samozřejmě zdravý, zvlášť, když ta dávka je přehnaná. No, narážím na to, že se někdy mluví o tom, že maraton znamená pro srdce malý infarkt, vykonaný maraton. No, ono, tohle rčení asi pochází z toho, že pokud změříme některé krevní parametry po maratonu, tak by mohly připomínat stav po infarktu. Skutečně z toho srdce a i ze svalů se uvolní některé látky, které se uvolňují také při infarktu.
strašně záleží na míře trénovanosti toho organismu, odolnosti toho organismu. Každý máme jinou odolnost. A samozřejmě pokud někdo zaběhne maraton a je to pro něj naprosto nadhraniční výkon, tak skutečně mu to nemusí prospět ani jemu, ani jeho srdci. A na druhou stranu pro běžce typu Kipchoge, to je denní rutina, která pro to srdce neznamená nic, kromě toho, že je to správný a přirozený stimul pro něj. A myslíš, Aleši, že je správně, když někdo ve 40 se rozhodne, že si uběhne ten svůj maraton a začne na tom dělat a pak ty maratony třeba běhá, uběhne jich pár. Je to dobře, není to dobře? Já bych proti tomu celkem nic neměl, pokud k tomu dospěje nějakou rozumnou cestou. Chápu. Znám celou řadu sportovců, kteří skutečně začali ve 40, 50 a když dospěli k tomu cíli dobrou cestou, nějakou postupnou, tak tomu svému zdraví skutečně prospěli. Jo, dobře. Člověk je ze své podstaty vytrvalec, takže pokud mají, strašně záleží, zda ty lidi mají i správné nadání pro ten daný sport. Někdo z nás je nadaný pro silové sporty, někdo pro vytrvalecké. Tak jako samozřejmě, pokud by šel někdo vysloveně proti té své genetice, tak si nemusí prospět. Když to vezmu z druhé stránky, tak byl by si proto, aby systém motivoval lidi, aby se starali o svoji tělesnou stránku? Jednoznačně. Jednoznačně. To je, já si myslím, že to je dokonce zásadní úkol, nebo jeden ze zásadních úkolů pro naši společnost a naše zdravotnictví, protože je zřejmé, že obezita, výskyt obezity, výskyt cukrovky, výskyt hypertenze se v naší společnosti významně zvyšuje. Všechno mám. A když u tebe to není dáno tvým darebným životem. Že, budeme to tak říkat. A tenhle výskyt těch, řekněme, civilizačních onemocnění je jednoznačně spojen s tou nedostatečnou pohybovou aktivitou a eventuálně se špatným stravováním. Čili my dnes víme, že pokud budeme investovat právě do této prevence a do toho motivování, lidí, aby skutečně ze sebou něco dělali, tak se nám to vrátí několikanásobně. Protože ty náklady, které ta společnost musí investovat do toho léčení, jsou enormní a budou enormní. Jenom pro zajímavost, pro naše diváky, každý rok nám v České republice přibyde zhruba 20 až 30 tisíc nových cukrovkářů. Takových těch toho druhého typu především. Což znamená, že v současné době v České republice je přes 1 milion lidí s cukrovkou, což když si uvědomíme, kolik je u nás obyvatel, tak to číslo je enormní a hlavně víme, že bude dál narůstat. Čili my budeme muset udělat něco s těmi náklady, že jo, které nás to čekají. A ta prevence je ta správná a jediná cesta, podle mě. Bude vás muset být čím dál tím víc lidí, kteří budou se starat o aktivní přístup ke zdraví. Určitě, určitě a já doufám, že to tak bude. Já dokonce doufám, a v některých špičkových nemocnicích v zahraničí už jsou celá oddělení či celé kliniky, které tomuhle způsobu léčby se významně věnují a věnují se mu i ve spolupráci s ostatními odděleními, jako je například kardiologie, ortopedie, chirurgie. Chápu. A pomáhají jim třeba už i nemocné pacienty dostávat zpátky do kondice nejenom rehabilitací, ale právě i třeba jinými postupy, dokonce třeba před operací už je připravují na ten výkon fyzicky, výživově, psychologicky. Hmm. A my pak víme, že ten výsledek třeba té operace je o dost lepší. Aleši, řekněme, že jsi třeba prodloužil kariéru Romanu Krojcigrovi. Tak jsem se chtěl na závěr zeptat, jestli máš sen, že by si třeba prodloužil kariéru ještě Cristiano Ronaldovi, nebo víš, jaký máš plán, jaký máš sen, kde vidíš tu budoucnost? V rámci trénování sportovců, já už jsem tu kapitolu spíše uzavřel v loni, protože už té práce jsem měl celkově tolik, že jsem něco musel z toho svého kalendáře vypustit. Čili v tomto směru ambice už nemám. Rád samozřejmě sportovcům pomůžu, co bude v mých silách, ale nikoli v tím, že už se jim budu třeba, jak říkám, na denní bázi věnovat. Tak jaký máš sen? Můj sen je v rámci naší lékařské fakulty dál budovat náš ústav tak, aby právě plnil ty úkoly, o kterých jsme si tu řekli. To znamená, aby se nestaral jenom o sportovce, ale aby naše studenty
učil tomu, že ty, řekněme, nefarmakologické přístupy k našemu zdraví jsou také důležité. My se teď budeme zrovna v příštím měsíci, nebo v červenci tedy, stěhovat do nového ústavu. Naše lékařská fakulta postavila krásnou novou budovu v našem kampusu a to je dobře. Jedno z těch oddělení tam bude naše. Takže já se těším, že tam budeme vylepšovat výuku pro studenty. Těším se, že tam budeme dělat lepší výzkumné úkoly, které nás čekají. A samozřejmě, že tam budeme mít vybudované lepší zázemí pro sportovce. Takže to je takový můj sen, aby ještě v příštích letech, pokud budu moci tu práci dělat, tak aby to, ten ústav ve prospěch té lékařské fakulty co nejvíc vzkvétal. Dobře, Aleši, děkuji ti a držím ti palce, hodně štěstí. Děkuji. V té činnosti. Ať jsme všichni zdravější. Určitě. Máme to ve svých rukou. Děkuji. Já děkuju. Naším dnešním hostem byl plzeňský lékař, docent Aleš Kroužecký. No a příští týden přivedu, doufám, zase nějakého dalšího zajímavého hosta.